Jak ve vládních stranách, paní Dekrová, začnu u vás, sledujete, s jakým napětím nebo nenapětím to rozhodování Andreje Babiše, co by znamenal odchod, případný odchod Andreje Babiše z poslanecké sněmovny? Napětí je silné slovo. Řekněme si nejdřív, že pan poslanec Babiš prozatím si myslím, že má za sebou v rámci poslanecké práce jednu velkou, třikrát podrženou nulu, co se týče výsledků, co se týče hodnocení. Takže je tam úplně jiná dimenze, než to, že by nám pan poslanec jako chyběl, co se týče svého nasazení. Tak přece jenom je to předseda hnutí, které má nejvíc poslanců v poslanecké sněmovně. Ta rovina je úplně jiná a ona malinko navazuje na to, co zaznělo i ze strany pana kolegy Juchelky. V zásadě já vnímám politický svět tak, že pokud předseda hnutí, kandidát na prezidenta, výrazná osobnost, zakladatel strany v nějakých volbách neuspěje, zde dokonce on sám osobně a není to poprvé, tak z toho dovodí nějakou odpovědnost. Hnutí ANO ale funguje na malinko jiném principu, protože jedinou odpovědnost nebo jediný výsledek, který zatím vidíme, je, že byli odejiti nebo sami odešli političní marketéři. Tak ve mně to spíš vyvolává úsměv, protože jediné, co se změnilo, není zatím, podotýkám zatím, uvidíme, pan kolega tady zmiňoval předsednictvo, které by se o to mělo pobavit, ale zatím já nevidím nějakou jako reflexi ze strany ANO, jestli jdou tím správným směrem, jestli je to opravdu, jestli jsou správně vedení panem Babišem. Uvidíme, jak se to vyvine v následujících dnech. Já bych velmi uvítala, pokud by hnutí ANO a jakkoliv ty příkopy mezi politickým světem, to znamená i mezi stranou, kterou já zastupuji, a hnutím ANO, opravdu jsou v poslední době vyvolány i třeba touto poslední kampaní, i třeba tou poslední senátní kampaní opravdu hluboko, tak já stále v hnutí ANO vnímám mnoho kvalitních osobností a jsem zvědavá na to, jakou právě tu politickou reflexi, co vyvodí hnutí ANO z této situace, a doufám, že to opravdu nebude jenom na úrovni toho marketingového týmu. Děkuji, nechám reagovat pana Juchelku, potom pánové Lacina a pan předseda Šmarda. Velikánskou radost, že paní Dekorová má takovou opravdu jako starost o to, co se děje uvnitř hnutí ANO, že má starost o to, kdo je předsedou a jakým způsobem to bude do budoucna fungovat. A já si myslím, že jí to vlastně vůbec nepřísluší. Já se taky nebudu nikdy komentovat nějaké vnitřní uspořádání a vnitřní pohyby uvnitř ODSky, ať si o tom můžu myslet cokoliv, protože to je vnitřní záležitost těch jednotlivých politických subjektů. Myslím si, že v tuto chvíli bychom měli začít nějak jakoby zakopávat ty příkopy a já to naopak nevidím a to já můžu komentovat ze strany pana premiéra Fialy, který už od prezidentského prvního kola volby dělí lidi na demokraty a nedemokraty podle toho, koho oni volí. Neustále to prosím, hovoří se proti tomu, já velmi nerada skáču. Bohužel to takhle bylo po prvním kole na tiskové konferenci pana premiéra. Extremismus se spojil s populismem a to si dovolím říct, že je pouze pojmenování. Pane Juchelko, pan premiér po tom prvním kole neřekl, že nějací voliči jsou nedemokratičtí a demokratičtí, nikdy tak o voličích nikoho nemluvil. A dělí velmi intenzivně, jo? Poněvadž neustále hovoří o tom, my a oni dělí společnost na A a B. A já jsem o tom pevně přesvědčen už jenom podle toho, když si přečteme jakékoliv jeho tweety, jakékoliv jeho rozhovory, že neustále to prohlubování příkopu jde právě tady z této strany. K situaci v hnutí ANO. A jak se díváte na tu aktivitu vašich kolegů z Moravskoslezského kraje, pana Vondráka, pana Macr? Tak je to... Říkám, je to vnitřní záležitost hnutí ANO. My se určitě o tom budeme bavit třeba na poslaneckém klubu. Možná uvidíme, jakým způsobem dopadne ve středu předsednictvo, ale domnívám se, že komentovat všechny tady tyto věci nepřísluší. Můžeme začít komentovat klidně vnitřní politiku ODS nebo starostů a nezávislých. Můžeme se klidně začít o tom bavit. Tak. Jednou větu. Pane kolego, já na rozdíl od vás, když jsem tázána na svůj politický názor, tak já ji odpovím. Vy když jste tázána na politický názor, jaký bude další postup ve hnutí ANO, tak slyším, ano, možná někdy uvidím. Ano, protože my jsme vlastně deklarovali termíny a řekli jsme, jakým způsobem budeme situaci, postupovat. Ano, já jsem na to odpověděla, tak prosím, nezasahujme si tady do toho, kdo jak má odpovídat. Tak, velmi můžu, sám mimořádně lehce opravit pana kolegu Juchelku s tím, že příkopy se nezakopávají, ale zasypávají, to je důležitá drobnost. Když jste se ptala na ten odchod těch lidí z marketingu hnutí ANO, já myslím, že to je úplně jedno, to není vůbec důležité. Já jsem se ptala, pane Juchelko, já jsem se ptala pane Juchelky na odchod z takových všichni nabroušení. A pane Lacino, s jakými očekáváními vy
ve vztahu k předsedovi nejsilnějšího hnutí v poslanské sněmovně jste v tuto chvíli? Pro mě je tam, my zaprvé, abych vám odpověděl, my počkáme a uvidíme. Nechci spekulovat dopředu, počkáme a uvidíme. Pro mě, co je opravdu důležité a zajímavé, je reakce mého kolegy ze školského výboru, předsedy školského výboru a moravskoslezského hejtmana Iva Vondráka, který skutečně v druhém kole podpořil Petra Pavla a pana ostravského primátora Macury. To samozřejmě zajímavé je. A protože my se samozřejmě ve sněmovně pohybujeme i na úrovni výborů a komunikujeme spolu velmi čele, poslanci, to samozřejmě je úplně logické. Takže vím, že v tom poslaneckém klubu ANO jsou i další lidé, kterým se nelíbilo, jak hnutí ANO. A to vám oni říkali? Jak Andrej Babiš vedl tu kampaň před prvním kolem, ale hlavně před druhým kolem. A to vám říkali ti poslanci, se kterými jste se setkával? Samozřejmě, protože máme spolu samozřejmě neformální debaty, takže já asi s dovolením nebudu jmenovat, to mi myslím, že by nebylo vhodné, ale takže když se na to podívám zvenčí a je tady nějaká významně prohraná prezidentská volba, protože pan Babiš prohrál bezmála o 1 000 000 hlasů, tak hledám nějaké analogie okolo nás a vidím třeba Slovensko, když pan Robert Fico prohrál prezidentské volby s Andrejem Kiskou a skončilo to jeho sešupem politickým a dneska z toho Smeru jsou vlastně dvě strany a to je Smer a Hlas, který vede pan Pellegrini. Odpovídám na otázku, kterou jsem dostal, se omlouvám. Děkuju, pane Šmardo, pojďte reagovat. No, máme za sebou necelých 20 minut vlastně takové hezké ukázky toho, jak poslední rok funguje poslanecká sněmovna, kdy se mezi sebou přehnutí ANO s ODS a vládní koalicí o to, co se děje mezi nimi, kdo se kam o kousek posunul, kdo koho pomluvil. A já mám pocit, že lidi v České republice řeší úplně jiný věci. Problém, než řešíte vy ve vašich malostranských palácích. Lidi řeší to, že tady máme téměř 16% inflaci. To, že tady máme, to, že nám se propadají mzdy zaměstnanců, a to zejména zaměstnanců veřejného sektoru o 10 až 15%. To není žádná legrace. Tak k těm tématům se dostaneme, pane Šmardo. Dobře analyzované vnitřní pochody Andreje Babiše. Jestli dovolíte, na vás otázka, pane Šmardo, s jakým zájmem možná sledujete další kroky neúspěšné prezidentské kandidátky Danuše Nerudové, za ní šli středoví i levicoví voliči napříč Českou republikou. Ona je vyzývána svými příznivci, aby založila stranu, která by přímo konkurovala i sociální demokracii. Když budu mluvit o sociální demokracii a o téhle prezidentské volbě, tak pro mě bylo taková zajímavá formulace, že sociálním demokratem není nikdo, kdo je na levo od Josefa Středuly a nikdo, kdo je napravo od Danuše Nerudové. Tím bych možná dobře popsal svůj vztah Danuše Nerudové. Podle mého názoru je to v té prezidentské volbě se jasně deklarovala jako pravicová politička, která vždy volila pravicové strany. Nicméně já musím říct, že z pravicových politiků, tak jak se mi poslouchala, tak jak vystupovala, tak mně přijde, jakože nejracionální vnímá současnou situaci, a to zejména, když mluvila o problematice některých strukturálně postižených regionů. Bylo vidět, že si to na rozdíl třeba od současných vládních politiků tuhle věc velmi dobře uvědomuje a že je o ní schopná mluvit. Je to možná i tím, že je profesorkou ekonomie. Takže já ji beru jako velmi zajímavého pravicového politika, který by mohl to pravicové spektrum zličtit a posunout ho správným. A možná jako budoucího konkurenta? Beru samozřejmě každý politik. Politik je zároveň konkurent, proto já, když jsem tady slyšel třeba i tu debatu o té situaci vnitř hnutí, ano, tak to beru, takže je to jejich věc, musí si to vyřešit. A je v zásadě jedno, jestli hnutí ANO vede pan Babiš, paní Schillerová, pan Havlíček nebo pan Juchelka, na jejich politice to velmi pravděpodobně nic nezmění. Ten člověk může být jinak atraktivní, může být jiný řečník, ale ta hnutí dál bude dělat politiku takovou, jako dělá. Předpokládám, že to se nemění, takže je mi to v zásadě jedno, co bude s panem Babišem. Děkuju, pane.